Takže po většinu dní v týdnu končím ve škole ve 2 hodiny odpoledne a domů přicházím kolem 2:30. Jedna z prvních věcí, které dělám, je, že jdu uklidit tašku a převleču se do domácího oblečení. Pak si jdu udělat svačinu, většinou piju černý čaj nebo ovocný a k tomu si dám třeba chleba nebo nějaké ovoce. Svačiny si většinou udělám takovou menší přestávku doma, takže projíždím sociální sítě a sedím tak 15 minut a potom jdu dělat své další úkoly. Poslední 2 týdny ještě musím chodit každý den se psem, jelikož se hárá a myslím, že nám štěňata jednou stačila. Chodíme jen takový menší okruh, protože já bych to potom nestíhala odkonit domů včas a ona ani víc moc nepotřebuje, jenom aby se proběhla a vyčurala. Jakmile přijdu domů, tak ji znova přivážu, aby tam nelozila a nekapala z ní všude krev. A jdu udělat koním žrádlo. Takže nejdřív tady dělám živce, nejdřív nakrájím mrkev nebo jabko, to už je docela jedno. A pak ji tam přidám selevin, toho dostává 1 odměrku, následně přidám alavis, toho má taky 1 odměrku. Potom energetický žrádlo, toho dostává 2 odměrky a nakonec to zaleju ostropestřicovým olejem. Další, komu dělám žrádlo, je Pedro, tomu taky nakrájím jabko. Většinou krájím půlku, ale občas i celý, podle toho, jak je to jabko velký. Dám mu 2 odměrky selevinu, 1,5 odměrku alavisu, energetický žrádlo nedostává, protože už tak se s ním perem, a zaliju to zase ostropestřecovým olejem. Potom krájím Tondovi, ten dostává o trošku míň jabka než ostatní, protože je menší, a ten dostává jako žovka 1 odměrku selevinu, alavisu dostane taky 1, energetického žrádla mu dáváme jenom trošku, jelikož byl schvácený. A k tomu dostane ještě lžíci křemeliny a zase to zaleju ostropestřecovým olejem. Jako poslednímu krém Spiritovi, ten logicky dostane větší množství jablek, jelikož je ze všech koní největší. Dostává 2 odměrky selevinu, 2 odměrky alavisu a olej. Pak se převleču do rojtek, vezmu si bundu a jdu do kotelny, která nám slouží jako sedlovna pro ohlávky a tušírku, a můžu vyrazit. Vzhledem k tomu, že koně máme hned nad barákem, tak nemusím chodit moc daleko a cesta mi nezabere tolik času.
první věc, kterou podnikám, když přijdu ke koním, je, že si vypnu proud tím, že dám ručky do izolátorů, který vlastně neprobíjejí tu elektřinu, takže ji nemusím vypínat dole. Druhá věc je, že zkontroluji vodu, pokud ji mají, tak jdu rovnou k ovcím, ale pokud ji nemají jako v tomto případě, tak jdu napustit. Abych teda mohla napustit vodu, musím se vrátit kousek zpátky, otevřu šachtu a vyndám z ní hadici, kterou následně natáhnu zase zpátky k vanám. Až potom, co dám hadici do vany, kterou chci napustit jako první, tak se vrátím zase zpátky a zapnu vodu, protože kdyby šla z hadicí, ze který ta voda teče, tak by tam potom koně měly ledovku a mohly by se tak maximálně klouzat. Voda se nám teda už napouští, máme půlku vany, což je trošku problém, ale tak nevadí. A já jdu dělat další svoje úkoly. Ovci jako první zkontroluju, jestli mají vodu, a když ji mají, tak jdu dát koze seno a vodu, protože je uvázaná a k balíku se nedostane, protože nám z ohrady utíká potom, nadzvedne si normálně rohama to pletivo a odejde. Takže jí dávám seno a vodu do domečku na seno. Kam se obyčejně dává seno, ale bydlí tam teda koza, aby když prší, aby se měla kam schovat. Ale teďka poslední dobou jí dávám úplně z ohrady pryč, protože jak vidíte, tak když jí dávám seno tam dovnitř, tak se na ní hned ovce sesypou, i když mají balík. Ale jelikož to seno, který jsme jim dávali do sítí, bylo lepší než ten balík, takže jdou prostě na seno do sítě a na balík se úplně vykašlou. Takže jsem jí začala dávat pryč, protože včera jí převrhli celý ten domeček a seno jí skoro celý sežrali, takže jsem se prostě naštvala a dala jsem jí pryč. A najednou ten balík žerou, ono to jde. Když vyřídím kozu, tak se zase vracím k ovcím, abych jim dala chleba. Ale když dojde, tak je třeba jenom chvíli hladím nebo drbu pod bradou, aby se vlastně pořád ochočovali, protože potom, když je převádíme v létě do jiných ohrádek, tak se pak nedají chytit. Takže proto je ochočujem, aby se chytit nechali. Pak jdu teda přehodit hadici do jiný vany, aby nám to nepřetýkalo a nevznikla tam ledovka. A jdu zase zpátky. Další moje akce je trénink našich koní. Tenhle den jsem vzala teda všechny čtyři, když jsem vzala Tondu, protože moje ségra měla teďka v úterý úraz s Tondou, spadly spolu a má pohmožděný vazy na koleni, takže jí trénuju Tondu teďka já.
po tréninku vždycky nakrmím. Tondu teda krmím tak, že ho nejdřív kleknu na obě kolena, protože se učí lehat, tak aby i v tom kleku se cítil hezky a měl tam pocit bezpečí. Tondu dokrmím, tak ho potom rovnou šoupnu nahoru do ohrady, protože si tam potom jdu pro Pedra a koně vlastně střídáme. Už krmím normálně, žádný cvik po něm nechci a krmím tak, že vlastně si dám misku před sebe, ale nenechám ho, aby do ní hned strkal nos. Dělám to tak kvůli mojí nadřazenosti, protože ani ten spirit vlastně Pedra nenechá žrát s ním z jedné strany balíku nebo se vedle něj napít, vždycky žere a pije jenom spirit. Potom až spirit odejde, tak si k balíku vleze žovka s Pedrem. A nebo stojí z opačné strany. Ale nikdy vedle něj nestojí blízko. Když vidím, že má Pedro dožráno, tak ho od té misky vyženu tím, že ho odsouvám, ale nikdy si neberu misku, když v ní má čumák. Potom nechám Pedra v dolní ohradě a vezmu si spirita a jdeme spolupracovat. Máme pro něj vymyšlenou takovou sestavu, kterou vlastně nejdřív natrénujeme ze země a potom ji opakujeme ze sedla právě kvůli tomu, aby se naučil ustupovat zádí předkem a aby klusal a zastavoval, když se mu řekne.
Tonda krmím stejně jako Pedra, jsem u něj stejně důsledná, vždycky u všech koní, jelikož on představuje jakoby toho vůdčího hřebce v tom stádě, tak ho nenechám udělat ani jeden krok dopředu. Vezmu si misku, dělám jakože z toho žeru a potom od ní odejdu, jako by mě už nezajímala, a nechám ho se nažrat. Potom ho odvedu do té horní ohrady, protože byl v té dolní, kde oni mají přístup k vodě, takže aby se prostřídali s těma, co byli nahoře. Je to právě kvůli Vinimu, který je u nás teďka už víc jak měsíc, a jelikož je Viny vůdce ve svém stádě a Spirit je vůdce tady, tak by se mohli klidně spolu poprat a mohli by se něco udělat, což by nebylo úplně dobrý vzhledem k tomu, že Viny není náš. Takže proto vlastně jsou koně rozděleny na 3 a 3 a nejsou spolu v jedné ohradě. Jako poslední si beru Žovku, se kterou dělám vlastně víc cviků, takže si na ní chci nechat dostatek času. Žovku krmím tak, že ji nejdřív odvedu zpátky do horní ohrady, tam ji dám povel k lehnutí a až potom ji dávám krmení, který představuje v tomto případě odměnu za ten cvik. A lehnutí je vlastně cvik, který jako jeden z mála pamlskuju. Potom ještě pamlskuju pusinku a úsměv, protože když jsem ho předtím přestala pamlskovat, tak mi ho přestala dělat, takže takhle. Máme tohle splněný, tak ji vedu zpátky dolů, do té dolní ohrady, kde se může jít dojít napít. A pak jsme ještě s taťkou valili balík, protože už dole žádnej neměli, tak aby nebyli bez žrádla. Koně takhle prostřídám vždycky každý den, většinou jsou ve složení Žovka, Pedro, Spirit a Vinny, Tonda, Washita, a vždycky je takhle každý den prohazuju, jednou jsou nahoře Žovka, Pedro, Spirit a potom jsou tam Vinny, Washita a Tonda. Domů teda většinou chodím až okolo 6. hodiny večer, ale třeba v pondělí anebo v pátek chodím dřív.